Nacházíme se na největší LAN party na světě, DreamHack Summer 2013, a tady vedle se mám šéfa české výpravy týmu Esuba, Jumpa. Jumpe, ty už jsi tady pravidelným účastníkem, jak se máš? Jsem tady po 14. a mám se naprosto úžasně, díky za optání. Tak to je paráda. Co je pro tebe DreamHack Summer na rozdíl od DreamHack Winter? Vidíš tam nějaký velký rozdíl, kromě toho, že je teplej? Tak DreamHack Summer je hlavně kvalifikace na ten Winter. Od základu je tady méně hráčů, když méně definováno 13-14 tisíc, jako zní to trošku pochybně, ale fakt s těmi 20 tisíci, co bývá na Winteru, se to srovnat nedá. No. Je to naprosto úžasný. Atmosféra je teplejší, dá se chodit venku, švédky tady běhají polonahy, je to tady prostě parádní. Já doufám, že se podaří českým hráčům se nějakým způsobem prosadit, hlavně tady esubákům. Je pravda, že jsme se připravovali na DreamHack i na další akce NSL, které se koná příští týden. Kam samozřejmě přijďte, budu tam i s celým naším týmem, takže doufám, že se tam uvidíme. Příprava probíhala určitě, měli jsme bootcamp ve sloupu před 14 dny, možná 3 týdny. Hlavně to bylo soustředění na to, aby hráči vypilovali své techniky a trošku se zažili v té LAN atmosféře. Přece jenom všichni víme, že hrát doma a na LANu je něco jiného. Jak to hráčům pomohlo, uvidíme dneska v turnaji, protože všichni hrají v základních skupinách i dneska. Manny má za sebou první dva zápasy s Daisym a s tuším s nějakým zerským hráčem. Musím říct, že na Manny byla vidět nervozita už před zápasem, přece jenom je to jeho první zahraniční akce. Bylo vidět a sám říkal, že je to nervózní. Je to něco jiného, než hrát v Čechách na lance. A myslím si, že podle toho i dopadly ty zápasy, prohrál oba dva zápasy 0-2, takže tím jeho šance na postup ze skupiny končí. Myslím si, že největší úspěch Starka v těch hráčů, ať už osobně nebo i v Čechách, ve StarCraftu 2 byl Predyho, který skončil top 16 na DreamHacku 2-3 roky zpátky. To byl a přesně tak, a vypad Zakem, který následně celý DreamHack vyhrál. My jsme tady vlastně u vašeho koutku, tady máte nějaký nabušený stroje, jsem slyšel, tak. Máme stroje od Alienwareu, což ještě jednou děkuju, teda už jsem děkoval v některých dřívějších videích, ale rozhodně nám to pomohlo. Lidi si nemusí brát své počítače, desktopy nebo notebooky a strašně nám to ušetřilo místo, a hlavně kluci mají spolehlivé stroje, na kterých můžou hrát, takže to je fakt paráda. Díky. Super, tak my držíme palce a doufujeme, že Devil potvrdí roli favorita ve skupině a Harpner, že zabojuje. A ostatní samozřejmě, že získají zkušenosti. Díky. Díky taky.